třetí ze čtyř swingových večerů abonentního cyklu Swing na čtyři způsoby se konal v pondělí 23. listopadu. Účast je výborná, protože sál bývá vyprodán, tak těch 100 návštěvníků se sem vejde a taky tady jsou. Co je na programu právě dnes? Dnes v tom třetím koncertu toho abonentního cyklu Petra Vlková, Jakub Sommer kvartet. Oni vystoupí s programem swingových evergreenů a to je program, který také hrají v pražských jazzových klubech. Čili nemusí Boleslaváci cestovat do Prahy, kde ty kluby začínají třeba až v 9 večer nebo v 10 večer, ale pohodlně tady v Mladé Boleslavi začíná v 7, takže se dostanou včas do postýlky. Místem konání byly jako během večerů předešlých prostory Leteckého muzea Metoděje Vlacha. My jsme to vymysleli zhruba před 3 měsícema, kdy jsme si říkali, že těm lidem nebudeme nabízet jenom letadla, ale že se blíží vlastně zimní období, kdy se moc nelítá, takže jsme si řekli, že jim nabídneme koncerty. Tohle to bylo vlastně první série 4 koncertů. Na podobnou akci se můžeme těšit i v příštím roce. Tady se musí nasmlouvat ty účinkující už tak rok předem. Takže já už mám připravené další vystoupení na příští rok, na první pololetí. Budou to sami zahraniční interpreti. Letos je před námi ještě poslední swingový večer. Pokud byste se ho rádi zúčastnili, skoupí vstupenek neváhejte. Na pokladně jsou poslední volná místa. To budou vánoční evergreeny a vánoční písně v podání skvělé jazzové zpěvačky, která se jmenuje Elena Sonnenschein. Po skončení abonentního cyklu Letecké muzeum nabídne návštěvníkům i další kulturní zážitky. Budou to besedy se zajímavýma lidma, herci, letci, k tomu zajímavé osobnosti z oblasti třeba techniky, lidi, kteří někam doletěli nebo někam uletěli po 68. Čili to bychom chtěli tady pořádat celou zimu, no a potom se pomalonku překlopíme do letecké sezóny a ta vyvrcholí pro nás 11. června, kdy bude opět dobový letecký den tady v Mladé Boleslavi, což je velká letecká show s letadly nejenom tady z muzea, ale z celé Evropy. Pro první boleslavskou Blanka Holoubková.